Prezentace svatý Václav, Johana Hojgrová a Kornelie Drápalová. Svatý Václav byl český kníže z rodu Přemyslovců, který žil na přelomu 9. a 10. století. Byl synem knížete Vratislava a kněžny Drahomíry, ale o jeho výchovu se hlavně starala jeho babička svatá Ludmila. Ta ho vedla ke křesťanství, spravedlnosti a pokoře. Václav je považován za patrona české země a symbol české státnosti, protože se snažil vládnout moudře a s vírou. Václav se stal knížetem po smrti svého otce a vládl asi od roku 921. Byl to panovník, který se snažil o mír. Uzavíral dohody se sousedními zeměmi, hlavně s Franskou říší. Podporoval šíření křesťanství, stavbu kostelů a také vzdělání. Snažil se vládnout spravedlivě, ale tím si získal i pár nepřátel mezi českou šlechtou, která chtěla víc moci. Bohužel Václavův život skončil tragicky. Zradil ho jeho vlastní bratr Boleslav. Pravděpodobně kvůli touze pomoci. Stalo se to 28. září roku 935 ve Staré Boleslavi, když Václav přicházel do kostela na mši. Tento den si dodnes připomínáme jako den jeho mučenické smrti. Po smrti byl uctíván jako svatý a stal se symbolem víry a odvahy. Po své smrti byl Václav prohlášen za svatého a stal se hlavním patronem české země. Jeho ostatky byly přeneseny do katedrály svatého Víta na Pražském hradě. Každý rok si ho připomínáme 28. září, což je den české státnosti. Svatý Václav představuje ideál spravedlivého panovníka, který chrání svůj národ. Jeho jméno i příběh nás provádí už více než 1000 let. Děkujeme za pozornost.